Kysáci, pojďme na pravidelnou rubriku Moudro dne a já se vždycky na pátek pro vás chovávám něco extra a dovolte mi, abych dnešní Moudro dne dal po telefonu, jo, tak... Nemá IQ jako Einstein, ale přesto říká svoje Moudra dne. Tak vydržte, já už vytáčím jedno číslo. Už volám. Kropačková, poradna pro alkoholiky, prosím. Dobrý den, to si přejete. To je Jičín, poradna pro alkoholiky? Ano, prosím, Kropačková. Já jsem se chtěl jenom zeptat, jestli nevíte, jak se dělá mochito. To jako, vy jste opravdu vtipný, to jako to fakt, nebo no, děláte legraci, nebo... No, jste poradna, ne? No, ale pro alkoholiky. No, naschle. Opravdu. Kavalčík. Od 9 do 12. Na rádiu Kiss.